Dámy a páni, moje jméno je Pavlek a vítám u čtvrté epizody Pavcastu. Dneska tady máme speciální překvapení. Slavina Fager. Čauky, čau. ciao čau, holky, kluci. Ahoj. Tady je můj co-host, UMP Beats, Matěj Sokol Za kamerou Marta Zborovská a natáčíme v prostorách Fresh.cz, takže Shadow Fresh.cz, nejlepší čistí na tenisek v Praze a okolí. A pokud chcete tenhle ten podcast slyšet a vidět úplně celý, dejte odběr na naše Hero Hero, protože tam máte necenzurované epizody, bonusové materiály a tak dál. Na začátek mi řekni, co to máš na sobě za krásný oblek. Hele, mám na sobě gumu, tedy jako latex a latexový materiál a vlastně, že jo, skládá se to jako, že jo, lodičky jsou základ vždycky. Mm. Jo, a pak, že jo, a pak mám tady tak to vlastně, pak mám vlastně na sobě kecuit, což je jako něco jako overal a do něj se leze jakoby přes ten krk. No a... Že přes vůbec, ten krk? Jo, přes ten krk. Takže ty si dáš ten krk od nohou? Přesně tak. Ok, ok. Musíte Takže on dostat, se jako vlastně dostán, no. Přesně, ten krk se dostáhne přes celý, přes všechny ty jakoby špeky. Části všechny, jakoby. <laughs> přes všechno, co jakoby existuje. Ale tady tenhle ten je jako, jak se tomu říká, že je silnější, takže tím pádem má větší tuhost, tím pádem jakoby méně pruží, takže já sama nejsem schopná si ho navlít tady tento, hmm. že u Ivna jste mohli vidět, že vlastně ten kecuit byl z tenčího materiálu a tím pádem jsem to sama zvládla. Ale tento je z lusčího, protože mám i větší prsa. <laughs> a tím pádem ho sama nezvládne oblíz. A takže vždycky potřebuji nějakou speciální asistenci. Někoho, kdo jako, komu je latex nějakým způsobem známý, který s ním umí nějakým způsobem pracovat, má s ním zkušenosti. Wow. Protože je jako těžké, že jo, může se jakoby potrhat, že jo, musí člověk vědět, kam zatáhnout, jak zatáhnout jak to naprůžit, aby to vyšlo a tak. Hmm. Jak takový člověka najdeš? Oblíkače do latexu. Hmm, tak většinou je to nějaký člověk, který už ten latex má rád. <laughs> to je nejjednodušší. Co? Má, má rád? Musí mít ten la, latex rád, že jo? Protože já, člověk má rád latex? Ano. Takže člověk, který má rád... Okay, okay. Tak no. třeba, hele, já jsem zjistila jako je strašně jednoduchou věc, jo? Jako jak zjistit, že máte rádi latex, jo? Já, tak to tak... jsem to zjistila no, sama. Tak to si Já to yeah. já už mám jako to, já mám taky rád latex, díky latexu yeah. nejsem jako otec, že jo? Když se tak vezmeš. No, ale... Jo, no, a já to je to, přesně ono. No, ale pozor, to je přesně ono, jo, protože to, to je přesně ono, že jako máte rádi, když si prostě dáte normálně gumu, protože by kondomy jsou vlastně z toho stejného materiálu, takže pokud se vám to prostě líbí víc gumou, tak to znamená, že vás latex zrušuje prostě víc, než jako... Jo, takhle. Takže mě to jako by vždycky a líbí. to má rád, radši s gumou? Jo, třeba já taky. OK, OK. No no te, jako to by už vždycky čas případě... měla. Jo, je dřív, je nemáš žádná tak chceš říct. Teďka to no. je. Jako... No. No, nebo tě jako by nezrušuje. Asi asi jako ne, úplně mě teda osobně, ale jakože. Ne? Že, líbí se ti víc asi prostě nahá holka hezky, ať je to všechno nahý na tělo, kůže na kůži, ne? Jo. Vždy, asi tak. A zhruba plus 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 ty. <rý> Já protože k tomu, že nemám. jsem jsi, že jsem až na konec, ne? No chvíčný, protože tak, se, tak, já... tak, tak. jako chceme pomoct lidem, že? Aby věděli, jo, jestli mají rádi nebo nemají. Jakoby... Identifikovat. Je je. Tato A... epizoda bude jako speciálně edukativní vlastně. Jo, protože na uh, sexuální vzdělání v České republice se nedá, nedá dostatečný důraz. Ano, to, to, je, to je edukativní. jakoby možná asi, nevím jestli sexuální, <laughs> ale možná jakoby fetišácké. Fetišácké. Možná. No asi to Ale třeba, že jako by já jsem ráda, že jsem to takhle jako sama na sobě objevila a tak, hmm. já jsem celou dobu měla třeba, že jo, takový nějaký problémy, nějaký takový, jako by, hlavně psychický, že jo, nějaký takový, že jsem si říkala, jo, kdo jsem, jak to, že furt všichni okolo mě chtějí, abych byla normální holka, abych, a já jsem to sama furt chtěla, jako být normální holka, okay. a pak jsem si přiznala, OK. Tak jako musím spoustu věcí zkusit, abych zjistila, kdo jsem. Přesná, a já, přesně takže já jsem jako zkusila a pak jsem se uvědomovala, proč, co, jak. a říká a pak jsem zjistila, ty jo, vlastně, já jsem úchyl na latex. Ty jo, vlastně, já jsem totální úchyl, jako. a tak, takže jenom latex, že jo. A není to teda, takže to není marketingový tak z strany. Není to tak, že ty si hledáš třeba tíru v trhu. a řekla si, ty tady nikde, tady prostě v České republice tolik není, tak to budu dělat. Takže ne, ne, mě to fakt, ne se snažím, jakoby, je to fakt, se snažím to to Ne, právě že naopak, mě to jakoby odrazovalo. Jo? Já jsem si vždycky mm -hmm. jakoby dominy a všechny tyhle věci, já jsem si to prostě představovala asi něco jako normální lidé si to představují, že jo? Že prostě dominy jsou někde jakoby ve sklepě, ošklivý většinou, jako si je člověk představuje nějaký způsob zhrzený, nešťastný, prostě závistivý a tak. Mm -hmm. A prostě se chtějí mstit, že jo, někde prostě v ošklivém sklepě a dělají prostě takové ty hnusné věci, tak to jsem si jako říkala, tyjo, ale já nechci být jako domina, já nechci být prostě, nechci jít tímhle směrem a pak jsem si říkala, jo, tak já to prostě udělám po svém, udělám to tak, aby se to líbilo hlavně mně a prostě na ně kašlu a jako udělám si to podle sebe. Ale samozřejmě tím jako nechci, nechci říkat, že to jako by oni dělají špatně, ale jako, že to byla moje jako by první představa, že taková asi, kterou možná má každý člověk. Jasně. No, ok, tak jenom ještě trochu ještě budu jenom zpátky, aby to lidem dával smysl, který třeba jako tě neznají. Ty jsi latex a fetish model. Přesně tak. Dominatrix. Přesně tak. česky to je Dominatrix domina. Jo, přesně. A ty říkala jakože old go takže jakože to bylo no, dlouho jsem tančila a občas, jako tančím tam, kde mají pěkný, čistý, krásný kostýmy, hezky od Ellen od Goldfingers, tak tam okay. to jsem ještě zjistila. takže ty, vlastně, ty jsi teďka jako go, -go dancer, asi jako já, jako DJ, že už to prostě neděláš full time, Přesně. ale občas ještě někdo to tančíš. Přesně tak. Dobře, prostě tak, tak, tak jsem vlastně se Slavinou známe, že protože na tančila já jsem na DJ a to jsme se poznali a potom přišel covid, se zavřelo a potom najednou už jsem tě viděl na těch sítích, jakože ty jo, no. jakože nová identita. Jestli byste mohla nějakým způsobem jakoby vysvětlit někomu, kdo to třeba úplně jakoby nechápe a nezná to, že jako třeba, třeba tě... laicky, třeba já, jako. <laughs> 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 že jakoby laicky prostě vysvětlit vlastně, co to všechno teda znamená, to, co ty mm -hmm. děláš, že jsi, jsi dokázala. OK, tak možná začneme asi třeba, třeba latexová nebo fetišácká modelka třeba. <laughs> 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 tak jako uh, lat Jakoby fetiš znamená třeba, jako že to většinou začíná třeba u lodiček. Většinou prostě lidi mají jakoby fetiš na lodičky nebo na kozačky hodně. Takže ty si příliš překlada jako úchylka, ne? Nebo? Přesně tak, okay. přesně tak. A, a pak většinou že to bývá na silonky, nebo třeba na nějaké legíny, můžou být třeba kožené, nebo nějaké, jak se tomu říká, takový to, co si koupíte, že jo, jak máte v kalzedony, takový ty jakoby, lehce průsvitné legíny. Okay. Potom můžou být tak, že jo, jakoby normálního, z leskýho materiálu nějakýho, potom z PVCčka, z latexu a tak dále, že jo. A je na tom sexy, že jo, že vlastně ta holka je na těch lodičkách, má ty legíny a hezký, jako má, he, má moc hezký ten zadek. Mm. Jakoby, já, jakoby já, co si sama představuju, co jako asi ten fetiš je, tak je to podle mého něco, co se, co je vlastně jako není normální, že jo, že mm -hmm. se to vlastně, jak se tomu říká Česky, vyhýbá se tomu normálu. Jo, já nevím. Ale přesně taky to, to nekonvenční nebo... Jo, přesně, to, to není to to co má každý... Netradiční, nekonvenční, jo, Zem. chápu. Něco, co většina lidí třeba úplně hmm. jakoby nechápe možná, jakoby? No, něco, co je jako jiný. Jo, je to jiný. Že vlastně prostě každý... Chlap, že jo, třeba má rád ženskou prostě nahou, krásný prsa, krásná postava, tečka, jo? OK. Jo, tak to je standard. Yes. Jasně. Uh -huh. A potom je chlap, který má rád... Který má rád třeba silonka. vlasy, třeba vlasy, nebo silonky. Yeah. Nebo latex, nebo dominu, nebo transky třeba. Mhm. Uh -huh. Nebo... cokoliv, co je jako jiné. Otázka na vás dva. Když se chlapovi líbí transky, nebo má něco s transkou, je... Gay? No já asi, jako, asi nemyslím, nemyslím se. Takže no tak dejme tomu, ty teďka jsi normálně, heterosexuál a máš přítelkyni, jo? A no. teď třeba aby si se s přítelkyní rozešel. No. A to je další přítelkyně, by byla trans. No tak, když je to, že jako transgender, prostě, že je to žena, no, jako, že je to že, žena. Měla by prsa, ale měla by i penis. No, tak jako, furt je to prostě, jakoby, transgender, takže... Jak... Vypadá, by, jako vypadá, vypadá, jako lilová holka, ale prostě, by tam měla, jako... Zkrátka, jestli bys by se ti, jestli bys s ní chodil, nebo ne, se asi Pavlík. Ne, to se neptám, já se ptám, jestli bys byl gay, nebo ne, <laughs> chodil bys, Já si myslím, že ne. Teď vlastně, když jsme byli, kdy, když jsem byl v Americe v létě, tak jsme byli na, jako, na show. Mm. Na Drag Queens, ne? Jo, drag jo show. Na, okay. na, na Drag Queens. A, jako, a bylo to skvělý prostě. Dobře, ale drag jako, queens nejsou transky, to jsou... No, já to jako vím dobře, ale, ale, ale prostě byli to jakože muži prostě, ano. kteří a, a byli absolutně krásní, protože pro mě fakt byli jako krásní a kdybych to nevěděl, tak bych to nepoznal prostě, takže mě přitahovali prostě. Ok. Fair. That's, that's, that, that's my, answer. Dobře, tak, ok, takže bys byl jako Mbappé, jo? Mbappé. No, tak jo. Co? Mbappé. Jeho přítelkyně je jako trans? to, aha, ani nevím. Aha, ok. Ale jakože, jakože už to předělá na trans. Jo, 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 Ok, ok. No tak vlastně... Tak teď go expert. Jakoby, teď jako by vlastně, že jo... Tak, jak to fakt je teda? Jo, tak jako by vlastně, co jsem zjistila, tak jsou jako vlastně dva typy mužů. Aha. Že tak vlastně a jsou ti, kteří jako je pro ně důležitý, že vlastně ženská má, nebo jako ten objekt má nějaký způsobem ženský obličej a už ten zbytek ho za tolik nezajímá a vlastně bere jako, není to pro něj taková priorita, takže vlastně se mu líbí, že vlastně má ten ženský obličej a tím pádem ho to zrušuje. Mm -hmm. A pak jsou ti další typy, ty ten další druh může, nebo že vlastně je pro ně důležitý, jestli má, anebo nemá jako penis. Jasně. Jako, takže vlastně ty jsi ten první jako, typ. <laughs> takže tam, ale ne, tak tam nebylo to totiž, že, jakoby, že kdyby mělo dojít třeba na, na sex, jako, tak jako tam by to asi pro mě bylo prostě jiný, jakože kdyby ten člověk měl penis, ale co se týče jenom při, uh, přitažlivosti. Tak, jako co se jsi, směj, jsi přes držku tady. Jsi držku. <laughs> Anyways, já jsem to smál, protože mě se líbilo, že si říkáš, že některý ty chlapy si vyhýrá jako holku podle toho, jestli má ten český obličej, a druhý podle toho, jestli má nebo nemá penis. Mě to přišlo jako to <laughs> <laughs> já si většinou vybírám bez penisu, ale OK. Já jsem konzervativní. Ty jsi ten druhý typ. <laughs> jo. <laughs> Nemáš rád překvapení. Ne. <laughs> to já nevím, ještě se mi to naštěstí nestalo, jsem to tak No, ale ještě, jestli to můžu jako dokončit. Dokončí, ano. Tak vlastně, že jo, jako by, co já mám taky, že jo, ty submisivní slavy, tak pro ně jako by vlastně důležitý, jako většinou, co vlastně ta domina chce a oni to jako by pro ní udělají. Jo, tak to je zase jako něco jiného, že já je vlastně třeba nějakým, to je prostě taky zase taková uchylka, že já vlastně nutím, aby něco měli buď jako stranskou, nebo s klukem, nebo něco takového. A, ale co jsem se tak jako vlastně těch svých jako uh, slejvů, jako by od ptala, tak mi říkali, že vlastně to stejný. že jako oni třeba nemají problém, jako když má třeba uh, ženský obličej a, a má péro, tak s tím nemají problém, ale jakmile by prostě měla chlapský obličej a prostě vypadala by jak chlap, tak by to nedali. A vlastně je to úplně to stejné. A pak jsem se ptala ještě těch uh, jako teplých kluků, a to bylo taky zajímavé, já jsem si myslela, že my všichni, jako tam jsem, tam, tam vlastně mi odpověděl jeden tak, že pro mě je důležitý, aby vlastně ta ženská měla klučičí obličej, a ten druhý mi odpověděl, že pro něj je to jedno, ale je pro něj důležitý, aby ta ženská měla péro. Takže vlastně se to jako jak prolíná. A každý má vlastně ty priority jinde a je to jako velice individuální. Mluvím, a vysvětlila byste to ještě posluchačům a divákům a taky nám, protože my jsme takový tam tom, jak teda definuješ tu dominu? Um, tak domina se dá definovat tak, že má vlastně nějakou kontrolu, nějakou moc uh, nad nějakou, dá se říct, obětí, mm -hmm. nad ženou, mužem. A tak? A ty jsi ještě jen řekla vlastně jednu zajímavou věc, a to bylo, že, že, vlastně ty jsi referovala, referovala k těm svým, jakože, no prostě ty otroci, slaves, jakože, že říkáš těm svým, že klientům, jsou to klienti? Vlastně? No, já jim jako klienti, protože je to pro mě je to vždycky, pro mě je to vždycky vztah. Okay, tak... Já to vždycky beru jako vztah, já to nemám jako že je prostě další jako klient. Jasně, takže prostě... Pro mě je to důležitý. Jasně. Pro mě jsou ty lidi, vlastně ti muži a i ty subinky jsou pro mě důležitý. Jasně, ale vlastně uh, si pou, použila slovo jako slave, otrok yeah. a teď jakoby to by možná pro někoho mohlo znít, jako že, že seš vlastně, otrok, <ský> jako, no jako že jsi prostě zlá třeba na ty lidi, Jakože, že, to je špatně jim říkat otroci. Ale je to jako zrušuje. Je to zrušuje. Jo, mě třeba, já jsem vždycky jako říkala o jednom klukovi, jsem ho jmenovala jménem a on mi prostě řekl, já nechci, aby se mě jmenovala jménem, já chci být jenom sluha, tečka. Mm -hmm. mě jménem sluha a každý na mě, proč mu říkají sluho, on to není sluha a já jim vždycky se to, ale on to chce, já mu musím říkat sluho, on to tak chce, jemu se to líbí a já to prosím, jakoby, že jo, pořád každý člověk je jako individuum a já to musím respektovat. I mm -hmm. když je někdo subjecivní, já musím jako respektovat, že něco chce a něco nechce. Jasně. A to, proč to funguje, je vlastně to, že to, že já mu jakoby dělám něco v úvozovkách zlýho, tak jemu mu se to líbí. Ale pokud bych dělala něco zlýho tomu člověku, co se mu nelíbí, tak už nejsem dominá, ale jsem píčá. <laughs> <Okay. laughs> Ale i když, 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 když mi tady neříkáš klienti a sluhové, tak pořád uh, to je tvoje živobytí. Nebo čím ty se živíš? No, jako, neřekla bych, že živobytí, ale spíš jakoby životní styl. Životní styl? Okay. Přesně. Ale ten nějak musíš platit nájem, takže? To platíš životnímu životnímu stylu? No, <laughs> jakoby já se venu spoustě věcí. Aha. Já se snažím jako nebýt, jako... Takhle, já se snažím nebýt závislá no na těch slejvech. Ah, okay. Protože já se chci cítit jako domina nezávislá. Takže jako já se snažím dělat věci různě, jinak, chytře, jako, tak, abych vlastně, Jo, protože spousta domin má vlastně ten problém, že mi třeba říkají, no já to musím udělat, protože já musím dělat tyhle věci pro toho slave, protože mě to živí. Yes. Protože a tebe to jakoby neživí, ty to nemusíš dělat. Ale já si jako říkám, že to je prostě možnost volby, že jo. Mm -hmm. Mm -hmm. Proto vlastně ty jim prostě neříkáš klienti, ale je jako, že to, že, yes. jako, že, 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 to je vztah pro jo. Yes. No pro mě by jako ze začátku to bylo hodně těžké se s tím jako srovnat. Jasně. Yes, yes. Že... Jako já jsem to vždycky brala, jako že to vztah nějakým způsobem. Mm -hmm. A pro mě bylo vždycky těžký se srovnat s tím, že vlastně ten člověk, jako spousta těch slivů, že jsou pořád chlapy a oni prostě přijdou a odejdou a pak jdou třeba jinou. A pro mě to bylo takový... Že jsi žádala, jo? Jako neřekla jsi to přijde, Ne, to bych neřekla by, Ne, já jsem nežádlila, ale pro mě to bylo takový jako by zklamání, že... Že nejsi ta jediná, že ty chceš být úplně to. to. Ne, já, ne, ne, to ne, to ne. Jako by já to respektuju, okay. ale prostě takový to zklamání, že vlastně on to měl jako jednorázovku, ale vlastně, že jo, já jsem v tom jako bych chtěla mít takový ten real relationship. Jasně. A já si, já si právě na tom jako by zakládám, na tady těch věcech, že vlastně já jsem jako by ta extrémní prostě domina, jako by na té hodně, dá se říct, jako by na té radikální straně, že vlastně, že jo, jakoby neukazují prostě svoje jako přednosti, prostě, svoje intimní partie a jako beru to, dá se říct, jako možná podivně vážně. Uh -huh. jo, tak a spousta jako těch domin, oni to berou víc, jak bych to řekla, spousta takhle domin, co znám, takhle i osobně nebo z internetu, tak oni to většinou berou tak jako něco na půl, jo, že vlastně ukazují prsa, protože vždycky, když jako ukážete prsa a intimní partie, tak si prostě vždycky nějak vyděláte víc, mnohem víc yes. a vlastně dělají věci možná nevím jestli víc pro peníze, možná víc pro peníze, anebo možná pro sledující nebo možná, aby se jim jakoby víc zavděčili. by zkrátka jako nejsou zas tak radikální v tomhle jako já. Yeah. Yeah. nejsou zas tak dominantní. Pokud yes. já chci dělat peníze jako domina, tak si nechám udělat plastiku prsou, a teď prostě dělám něco nějak na půl, letím do Dubaje, tam prostě... Dubaj. Tam, jako, tam jsou pravidla úplně jiný, tam jako domina je chvilku domina, ale pak se to jako vymění, že jo? Tam prostě jsou úplně jiný pravidla. A, a, a spoustu věcí i třeba vlastně v tom fetiši jakoby nedělám. Jsou to třeba věci třeba jakoby nějakým způsobem jako už na mě Třeba moc nechutný. nechutní. Okay. Okay. Že máš prostě svoje nějaké hranice, které jako si prostě držíš. Ty, že Takže či? vlastně no. takhle, jako by já jsem typ člověka, že já dělám věci, co mě baví. Když je to nebaví, tak to nedělám. Mm. A mm. pak to, že za to jako něco dostanu, tak je pro mě přidaná hodnota. Mm. Jo, Ale jako samozřejmě prostě ty ostatní lidi, nebo jako spousta těch jako domin, co jsem takhle poznala hlavně ty, který mě asi nějakým způsobem nemají rádi, a tak to tomu bych se chtěla vrátit. To je, to na okay. Tak vlastně oni to prostě dělají pro ty peníze a tím pádem, asi nevím, jestli, nevím, no, ne nepochopila jsem to, ale jako by jsou pro ně důle důležitější ty peníze. Jo. Pro mě ty peníze nejsou důležité, protože já prostě, kdybych měla peníze, já prostě a ne a žila bych třeba nějakej, prostě submisivní život, nebo prostě letěla do Dubaje za nějakým, jako, a dělala tam někomu jako polodominu, polosubku, nebo nevím co, tak prostě já bych nešťastná nebyla, já bych prostě se ze sebe poblila a pak bych se asi zastřelila. Mm -hmm. Takže pro mě je důležitý, že mě to musí uspokojit a já musím být šťastná. No a to bych právě chtěla jako navázat na to, že vlastně tady tenhle ten biznes, jakoby ty dominy, že je to docela jako podle mýho docela jako by masakr, že jsem se jako by setkala s má, jako já jsem si vždycky myslela, že ty dominy jsou jako já trošku, Nebo, jo, takže jsem s ní z nich ze začátku byla nadšená strašně, ale teď prostě třeba jsem si jednou natočila klipy a jako jenom kvůli tomu, že jsem s ní už jako nechtěla spolupracovat do budoucna, protože nějakým způsobem uh, prostě jsem zkrátka nechtěla z mí strany, tak jsem jí prostě odstřihla a ona to jako neunesla a začala mě prostě všude reportovat, no, ona mě reportovala vlastně i v průběhu, a, a, vlastně i, ještě jedna další domina z Polska, že jo, prostě jedna z Anglie, jedna z Polska, tak mě vlastně reportovali a kvůli tomu mi vlastně smazali OnlyFans, smazali mi kvůli tomu Instagram a spoustu má že stránek mi vlastně mažou. A já jsem no na tím jako tím proč, tě, ma, proč tě mažou? Jako že... No a přesně, to, si, to jsem na nad tím jsem jakoby přemýšlela a já jsem si říkala, tyho, proč? Mm -hmm. Přece když děláš něco, co, bav, co tě baví, co miluješ prostě, když zpíváš, nebo hraješ na kytaru, nebo prostě, že ty máš šat oblečení. Když děláš něco, co tě baví, co tě naplňuje, no. tak nechodíš potom, že když miluješ hraní na kytaru, tak potom nejdeš někomu prostě rozbít kytaru. No jasně, ale nebo... ale že ale já tě rozumím, ale ne. řekni mi, jako, že se musí zabanovat na nějakým jako na něčem, jako tam prostě jako, že třeba tam jsou nějaký pravidla, že nesmíš ukazovat latex, nebo jako, že ne. tam musí tě musíte nějaký důvod, ne, když tě zabanoval. No, Ono potom už to byly úplný detaily. Oni potom jako ten OnlyFans začal hledat jakoby každý úplně pidi slovo, že jo, a tam prostě mm. jako, že jo, tam toho padne strašně moc. Mm. Jo, Takže okay. nějaký strašně starý slovo a podobně, a oni si i vždycky, když, vás, když vám prostě reportujou masivním způsobem účet, tak jako, takže tam vždycky jako něco. Najdou. Něco tam najdou prostě se športupou a něco tam je. Jo, každý. Mm. Jo, třeba můj jako, dá se říct, že známý právník mi říkal, že jo, právník, jako co může mít špatnýho právník na svý, jako na Instagramu. Jo? Hmm. A právě se on mi říkal, že se s ním rozešla ženská, nebo oni se spolu rozešli, pardon, a ona byla jako nějakým způsobem zhrzená a šla ho reportovat. Uh -huh. A jemu na základě toho smazali Instagram. Uh -huh. Co tak jasně, takže ty jsi domina, protože to miluješ, prostě protože tě to vzrušuje děláš jenom ty věci, co tě baví, co tě naplňují, nešla bys si to. Nemáš hledat ty dominy, nebo prostě nejsou jsem ty dominy, který to dělají jenom pro ty prachy. To znamená, že dá se říct, že oni se by hrajou na ty dominy, ale potom v reálném životě prostě takový nejsou. A ty jako by se nám znal, že říct, že ty prostě tohle je your life. To je prostě tvůj život, to je tvůj lifestyle. Takže ty to nehraješ, to, že prostě máš nějaký ty otroky, který ti prostě platí za nějaký ty sessions nebo. Jak tomu říká v češtině? Dá sessions. říct, že jako lekce. Lekce, ok. Takže prostě za to ti třeba něco a ty to bereš prostě tak, že tohle to tě naplní na prvním místě a na druhém místě je to, že tam máš nějaký extra cash. Je to tak? Přesně tak. OK. Potom teda ale ty ještě prodáváš nějaký klipy, je to tak? Přesně tak. To znamená... že to... uh, klipy. Tvržíš klipy. To je zase taky jakoby další, zase moje jakoby super. Rý. Takže tvoříš okay. content vlastně. Jsi content creator. Content creator. Ale nedá se na TikTok, ani na Instagram. Ne, nemůžu. Protože? Protože? Co se tam děje v těch klipech? Mm, jako Viděla jsem dominy, které to normálně na TikTok dávali, nebyl s tím problém, ale zase mají všichni prostě problém se slavěnou, nevím proč. Mm. samej hate prostě. No prostě jako by ty sociální sítě, jako to už prostě, já už to mám úplnou jako noční můru, jo. Pr jako ty sociální sítě <laughs> jsou strašně. No, nám protože neznáš sociální sítě, ale nám, co na těch klipech. Co na těch klipech? No, co na těch klipech, ty no, jí prodáváš. tak hele, jsou tam jakoby od soft věcí, no. třeba i jako cosplay, že jo, silonky, lodičky. Cosplay to znamená, že si všichni kláze to, ne? Za, za třeba. Elfa, nebo? třeba. Okay. Nebo a jako, a jako ten... postavičky. Dobře, a za helfy z... nebo co? <laughs> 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 Ježe, tak... okay. to nápadu, tak dobře. to, jo, To je takový kana. ten nejednodušší, znak, znaka ty uši no. a to a může no. být cosplay. Jo, no, a přes takový jako třeba... No ale ale v tomhle klipu třeba jsi cosplay a co děláš v tom klipu? Hele... Promenáduješ se. Jako, to byl zrovna takový custom klip, jako zákaznický, co si okay. objednal. A zkrátka jsem ho jako měla dráždit a byl s tím v OK, že, že vlastně jsem oblečená, tak jenom chtěl jako dráždit jako nějakým způsobem jako dominantní cosplay, protože většinou ty cosplay jsou jakoby submisivní, že jo. Takže vlastně to si objednal, abych mu jako, ho jenom takhle jako dráždila, že jo, říkala mu, že tak, takový, já nevím, jak bych to vysvětlila. Tak se na co třeba, třeba, jako, třeba si to můžeme zkusit, jo? já no. jsem si aby na tvůj cosplay, já, ten je, Prostě mám třeba nějaký elfí kostýmek a já ti se chci začnu říkat, mm, fafliku, ta tak jak se dneska cítíš? Super. Mm, No ale... Co? Ty nesmíš odpovídat. Já vlastně jenom klim, že mě přijde na video. já nemůžu odpovídat. Aha, No tak já koukám na video. A potom pokračuju. No dneska jsi měl moc špatný den. A já jsem tvoje elfí holčička, abyš ti pomohla. z toho mého špatného dne. No a podívej se, jak si s tebou hrají. chtěla bys se mě mít takhle v postýlce. A takhle jako vlastně pokračuju. Okay, ale jestli si okay. s ním hraju, že jo, a že vlastně něco nesmí, ale pak to vlastně může, takový jako různý hry. Nebo třeba yeah. jako Džerkov, nebo třeba i jerkov hra je velice oblíbená. Jerkov hra? Jerkov známe jako honitba, ne? Takže... Honit tak. Přesně tak, ale... To je to ale prostě tak, že já mu třeba říkám, ty si ho můžeš, teď nemůžeš, a teďka máš 10 sekund na to, takže počítám, nebo třeba okay, to pomalu, na... rychle, že jo, teď mu to ukazuju hezky. Ok. A tohle to je to je prostě ty, to klip, který ty natočíš a pak mu to jako do soubor. To není jako by live, to není live chat. Nebo to. takže to je to cool. No, a, no. a, a pak že jo, to jde prostě představitel ty hezký soft, vě, soft věci, až po ty by brutální, že jo, kde mám prostě třeba metrový bič a jsem někde jako, že jo, ve sklepě a teď tam dostává totální sodu. A třeba i. To už je nikdo na zakázku, to už tam někdo je, to už je tam fyzická osoba, někdo no, který... Většinou tady tohle, ty klipy nejsou na zakázku, protože jsou jakoby nákladově finančně vysoký. No? A že asi úplně člověk. Člověk si to může podívat uh, na ten klip, prostě, který už mám vytvořený, že on nemusí to objednávat na mm -mm. zakázku. OK, a ty mi ještě třeba, kolik stojí. Takže dobře, ty, a tady ty klipy, třeba takhle z někde z toho podzemí, nebo pod světí, prostě nějaký. Přesně. Z té jeskyně. Mm -hmm. uh, to jsou třeba real klipy, kdy ty máš nějaký jezdího otroka a máte nějakou prostě tu lekci nebo tu session. No, víč, nebo to jsou herci taky? Ale, hele, jsou to profesionální herci. Okay. Já už jsem jako přišla na to, že já už nechci jako nějakýho pepu jako z ulice. Protože <laughs> oni prostě jsou jakoby na hovno a to doslova občas. <laughs> no. <laughs> <laughs> jo, takže... Tak to nám potom se říct, tyhle. to se pokaz No, jako... Stává a... se to často, jo. Ne, dobrý, tak jdeme o klipek, pak se dostaneme dostanem <laughs> no, <laughs> o... to málo. Pak se dostaneme k hovnu. no, o... počkat. ztratila myšlenku. Ale ty klipy, že to jsou profesionální hovno jenom. Že to jsou herci profesionální, <laughs> protože nechceš pepu z ulice. A jo, no, proto... jo, takže vlastně já si vybírám vlastně profíky. Jo, že vlastně každý ten slave je na něco zaměřený a to je pro mě to nejlepší. Protože on jako ono je to fakt těžký, ona to jako není legrace, nedá se jako s, s, někým, kdo s tím nemá zkušenosti, kdy se tomu nevěnuje, tak s tím jako nemůžu dělat úplně všechno. Jako, jako ty, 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 ty na, to někdy, ty, obrovský jako dilda, tak to asi nemůžeš ty někoho. A těkou neskušeným. No, to je, právě no, To je, právě jednom, to je jako... třeba hodně zkušeností. Jo, jako... jo, to je třeba takhle, jako by to mělo třeba takový průměr, Jo, ale, ale jako by který si to takhle dělal doma, tak ho to pak roztrhalo, jako, tak je skončil v nemocnici. to je ne, ten den na představa. Jako, no, no. tak člověk, člověk, musí být jako fakt jako opatrný, zkušený. Děti, není to sranda, opatr je opatrně. Přesně. Já doba, že děti se na to nekoukají. Děti se na <laughs> to nekoukejte. No, takže, takže, každý je vlastně na to by profík. Hmm. Jo, třeba bolbasting taky. Borci jsou na to jako profíci, oni většinou... Bolbasting je to drcení koulí. Jo, přesně. Oni už jako jsou na to připravení, oni ví, jak se to dělat, jaký ten kop a úhel a všechno, co oni potřebují, kolik času a tak, že jo. Většinou i si to jako nějakým způsobem si tam dávají takový ten rostok do těch jako koulí, aby vlastně při tom rázu, aby to nebylo zase tak drsné, takže se to vlastně odměkčí. Ale tím pádem, že jo, to je právě to, to je právě taková finta, to je právě kamera finta, finta na kameru, že vlastně to pak není zas tak strašný, jako kdyby to bylo bez té kyseliny v, v tom pitli. Mm -hmm. wow. Ok, tak prostě ještě nám teda řekně, takhle pro úplně jako vanila lidi, <laughs> tak nám ty, řekně nějaký takový ty hlavní. To je fráze, takže tam bull busting, co znamená kopání do kola. Ale tohle, tohle, to jsou druhé fety, tohle je to nebo co se bojíme? Nebo tohle jsou prostě jako, že to jsou druhé fety. A nebo zároveň kategorie těch jakoby, klipů, který ty prodáváš? Ano, ano, je to tak. Ano. OK, takže máme tam bullbusting, co máme dál? Oh, Byčování. To pegging. Vyčování, pegging. Bi pegging. Dobrý, vysvětli. Pegging je vlastně to, že mám na sobě ten postroj s tím velkým dildem. Je to se? To je jo, přesně. A. A pořádně jim dávám nakládačku. Tam, kam zasloužej. Okay. <laughs> What they deserve, Přesně. Prostě. Prostě ok, co dál? Um, pak. pak jsou i oblíbený klipy jako o velice oblíbený jako nucení bisexuality. Říká se tomu corset by. Jakože vlastně bych vás třeba teďka nutila, ať to spolu děláte. OK. Don't be, don't be tak, to, nice. tak, to, ale, tak většině, tak to ale není nucená bisexualita, to je spíš jako nocená jako homosexualita, ne? Nebo tím, no, jako že tam jsi ty by... jako Jsou, žená, ne, ty ty na ty by... No, oni to by nazývají nucená okay, bisexualita, okay. že vlastně... Takže to prostě je taky i to druhý o pohlaví, který okay. jako by nemáš rád. Tak to, jako, oni tomu takhle oficiálně říkají. Takže ty je prostě nutíš dva kluky a to. Ale většina, teda je že většina těch klipů, to jsou prostě tak, že to je de facto, je, dá, dá, se to brát jako porno? Bere se to jako porno? Ano, na ano, bude se to jako porno a já se, jako říkala jsem si, že vlastně jako asi úplně, já jsem si vždycky říkala, jako že já asi jako úplně nejsem pornoherečka, když přece ostatní jako jsou ti pornoherci a pornoherečky, já tam jsem vždycky oblečená, že jo? A já to jako by jenom prostě dělám, že jo? Ale samozřejmě jako jsem i pornoherečka, jo? v podstatě. Ale asi ne úplně jako... Ne, to klasické. A co se týče třeba těchto klipů, anebo to, jak si říkáš, že máš ty zásady, ale ty, ty, ty jako být domina a tak dál, tak třeba to, že teďka tam si pořád oblečená, že máš ty své kecuty a tak dál, šla by si někdy by i do něčeho jiného, kde by si jakoby fakt už třeba byla by slečená, nebo to je úplně pro tebe tabu? Mm, jako mě to nezrušuje. Já jsem si vždycky jako, když jsem tancovala Go Go, což je jako oblečená v Goldfingers, tak já jsem si vždycky říkala, že ty holky jsou tak sexy, ty jsou tak prostě úžasný, Ježíš, já bych to taky chtěla. Jako ty holky Jo, přesně. Že jo, prostě to je jako krása, jo, se dívat, jo. Ale já jako na to v uvozovkách jako my nemám. Já na to prostě jako nemám v uvozovkách koule, nebo jak bych to řekla. Mně mm -hmm. je to prostě proti srsti, jo, a to je ono, jako jim je třeba proti srsti dělat to, co já dělám. Mm -hmm oni se třeba, oni by prostě, tak vlastně to stejný je jako, jako pro mě, no. Že jako pro mě třeba, aby mi někdo zaplatil, jakoby za to, že se s ním vyspím, je prostě pro mě absolutně jako proti srsti. Takže je to prostě, jsme jako zpátky u toho prostě, co tě baví, to tě baví. Já, a to ty prostě děláš. Přesně. Hm? Jo, to je prostě, je to plně to stejné, jako kdyby mi někdo řekl, hele, tady prostě za půl milionu sežer moje hovno. Tak já bych to prostě nezežrala. Ani za půl milionu. Okay, okay. a to je prostě pro mě to stejné. Hmm? Hmm? Hele, a řekni mi, ty to děláš všechno teďka. Když já jsi jsem začala? vlastně začala, COVID jak byl covid, tak asi tak jako... Tak tři roky, čtyři? No, půl roku jsem si jako spíš rála, a pak jsem si řekla, hele, ty jo, jako prostě jdu do toho naplno. Mm -hmm. Takže vlastně jsem začala, kdy bylo COVID 2020, mm -hmm. takže vlastně 2020 někdy v září, v říjnu. A v té době jsi měla vztah, ne? V té době se myslím, že vztah neměla. Ne. Už. A měla jsi někdy v té době, době vztah? Vážný? Mm -mm. Ne. Ne. Neměla jsi takhle za poslední tři roky vážný stav. Ne, vůbec. Jenom nevážný? No, no, tak vlastně oni, no, jakoby... Tam jsou ty vztahy. Jasně, že dobře, no. ale bereme jedno, co. Ty staré, vlastně. Kdybychom brali nějaký takový hodně tradiční prostě vztah. Mm, mm, vůbec. Kdy jsi měla na naposledy vztah? Vztah, jako úplně vztah, vztah. Tak to možná bylo, jo, když jsem se vlastně vrátila z malurky, no. Což je? Co, což bylo 2019, ne 2008. Počkej, při, COVID přišel 2020, ne? No, Hi jo. Takže vlastně 2019 na podzim. OK, okay. A byl to na, a v tom vztahu si byla jako taky domina, nebo jsi byla, jo? <laughs> myslím, jako já si byla jako... Myslím, já si, myslím, že jsem určitě byla jako vždycky domina. Vždycky, jo. <laughs> Jak, jako be. by ono právě, to bylo právě to, bylo právě, to bylo vždycky těžký, že jo, protože m, jako můj táta, já jsem si vždycky říkala, jo, proč táta nelituje mě, jako, on vždycky lituje jenom ty moje boyfriendy a on nikdy prostě nepolituje mě jako jeho malou holčičku. A já si říká, ho, co, ty to je jako? Byť já jsem ta holčička, já jsem ten chudáček, že jo? Aha. Takže, takže vlastně jako asi ti moji boyfriendi to měli, takže jako by těžký. Mm -hmm. Jsem takhle usoudila jako z toho, z toho pohledu, nebo jako bez pohledu těch ostatních lidí. Ok, A třeba teďka v tuhle chvíli máš teda své otroky. A Máš ještě tam někoho dalšího, nebo jakože... Jakoby jestli mám otroky, nebo třeba někoho vyhlídnutýho? No ne, nebo jestli třeba, jakože, jestli si najednou prostě zuby. Jestli třeba, je <laughs> třeba nechybí jako ten tradiční prostě nějaký vztah, nebo... Hele, hmm, asi vůbec. Nebo netradiční vztah jako klidně, dneska ne. máme open relation, tak nechybí, prostě jsi taková jako, jako solo a prostě hmm. máš tady svoji armádu od a that's it? Přesně. Než nám třeba říct jakoby, číslo, třeba kolik teď jakoby, máš těch vztahů? Jakoby, tady těch... Jakoby by otroků? No, ale to vy máš těch otroků. Ale Umějí jako... je mm... to jak... Jako, oni jsou někteří takový ty hodně vážní a pak jsou takový ty jako méně vážní. Víc nebude. casual otroci. To jsou takový ti, co přijdou jednou za rok třeba a odejdou. Jako. No, okay, no okay. Ale to číslo, kolik? Já ale to vůbec nevím. Také. Je... Call, já, si, já už si třeba ani nepamatuju. Okay, ok, že okay, A třeba ty vážný, jakoby, když, když bereme jenom ty, ty, jako tvoje jako regular... No oni občas zlobí ty otroci, jo, takže já je prostě odstřihnu. Na yes. yeah. Jasně, takže on je to takový nahoru dolů, jako ty počty. Ne, prostě když, okay. když okay. Mě serou, tak je prostě odstřihnu a mám to vyřešený, že jo. A pak jako musí jako se, se, hodně snažit, že jo, aby si mě třeba získali zpátky. A to má dělat. No, takže, takže okay. jako by vlastně, oni vlastně jako i možná mezi sebou třeba, že ho pořád usilují, aby mm -hmm. on byl ten jako nejlepší okay, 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 yeah. Takže jako takhle třeba takových jakoby opravdu věrných, že jo, na internetu mám dva. Ten jeden je z Ameriky a on jako by pořád mě kreslí a kreslí prostě portréty všech mých přátel, rodiny a tak. A tak mám ještě jednoho, který je z Anglie a ten má rád strašně kozačky. Okay. Takže ty dva jsou takový jako nejvíc, který jako jsou tam se mnou, jsou se mnou vlastně každý den a věnují se mi každý den. A pak jsou třeba takový ti, kteří jako rychle přijdou, úplně nadšený, že, chce, že, že chtějí, abych byla jejich žena, pošlou mi peníze a pak se zase jako nějak vypařej. Takže, takže je to velice různý. Občas hmm? prostě máš taky chuť na nějakou prostě ženskou, pak zase nemáš, pak zase se ti choď vrátí, že Ale, a zase pak máš ženský, na který máš chuť každý den, že jo, každý no. vlastně jsou takový. Rozumím, ale a má, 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 máš třeba normální sex? No, už, už ne. Jak dlouho už ne? <laughs> Pafliku. <laughs> Pafliku. No tak jako by naposledy jsem si dala vibrátor asi tak před rokem. Protože tak dala si vibrátor, není normální sex. Ne? No tak jako by strkám si pak, <laughs> že A dobře, a, no, Okay. Takže ty bylo nepřesně. Tak už jsem si no. tam nic nestrkala. A lidský, že? a lidský, lidský sex, jakože ne je mašina, ale. <laughs> <laughs> ne masir. Takže 2019, při posledním vztahu. To je lež. To bylo samozřejmě vtip. Fakt, Abych tady Paflika uzemnila, aby věděl, kde je jeho místo. Právě, <laughs> wow, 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 wow. to se dovoluješ, kamaráde. Na mě to nebadí, nebo to nebadí. Tak ty mi fliku, řekni. Co? <laughs> Kdy jsi měl na sex? O? Jestli máš rád kondom na svém péru. No, tak jako ne, že bych to měl úplně jako rád, ale radši si ho jako že dávnul. no. Ale ty jsi aspoň dobrý, tady jako jediný. Tady jediný z nás. Z málo. A co je to? No, protože... Já odpovědný. No tak, Já ale ty máš vážně, vztah, bráško, tak to je jasný, že jsi jo. Tak to je něco jiného. No, to je něco jiného. No. <laughs> no, ale nikdy nevíš, právě jsem zjistila. Hm. Jo, jo, to... Tak... Jako to nikdy nevíš prostě. Je to tak. Ví třeba tvoje rodina o tom, co děláš? Ano, ví. A jak na to reagovali, když to poprvé zjistili? Mm, tak moje máma říká, že jsem uchylačka. A můj otec si takhle plácnul přes a říkal, naše dcera asi není naše dcera, ona je asi zmarzuje. <laughs> není možný, že jsme tohle porodili. <laughs> <Okay, okay. laughs> a to, a to, to ví třeba jako by obě, jako všechno full time, anebo prostě jenom ví, že máš prostě jako tak nebo při, přesně ví, že máš i otroky a tak. Uh -huh. jako, Tři, jsi, jako... Já si myslím, že oni asi jako se o to prostě nechtějí zajímat. Okay. Já tím já okay. problém nemám. Já jako jsem, já jsem prostě otevřená, já jako vždycky říkám, je třeba být hlavně upřímný k sobě a pak prostě upřímný jako k ostatním lidem, že jo. To, to je prostě moje pravidlo, hlavně být upřímný k sobě. Uh -huh. a, a pak prostě můžu říct prostě pravdu každému a můžu být prostě s čistým jako štítem, že jo. Mám ráda prostě čistý stůl, když prostě mám vztahy, že jo, nebo mám přátelé a podobně, tak prostě mám ráda, když je čistý stůl, když prostě ten druhý člověk ví, co si o něm myslím, jaký mám na něj názor, jak to s ním třeba vidím do budoucna, nebo nevidím. Ztratila jsi třeba nějaký přátelé kvůli tomu, že si prostě šla z vlastně, dá se říct, jako nejgo-go -go dancer, taky třeba jako pro úplně obyčejného člověka, co prostě v ofisu, to není jako normální job, ale je to určitě normálnější než ten tvůj teď? Stalo se ale... někdo, že by řekl třeba jako ne, já tohle odsusuje? Nebo že jenom v pohodě? Ne, jako nestalo se mi, že by někdo nějak, jenom teda jako jedna jako návrhářka šatů, tak ta, ta jako se vůči mě obrátila zády, ale já jsem si tehdy jako říkala, no tak ona tady prostě podporuje holky, co prostě dělají escort jako v Dubaji a dělají prostě escort všeobecně, a jako na mě, a jo, a prostě vyzdvihuje, ale jako by na mě naštvaná, že jako jsem nějaký, já nevím, co satan nebo co. A otočila se ke mně zády. No, ale to je prostě, to, je to jako, že ten člověk jako, žejo, neměl prostě v mém světě co být a jako byl vlastně celou dobu fake, žejo, protože, že prostě člověk, Chodan, se no, s nepřestane no, to jako bavit, no. jo, jenom kvůli tomu, že začneš něco nějak dělat, jako... Takže se znamená to, že tě vlastně nikdy neměla ráda, ale potom měla už ten zámen. Hele, nevím, prostě ženský jsou občas takový zvláštní. Tak ono taky asi... Já si myslím, že třeba lidi, kteří s tím mají nějaký problém, tak si myslím, že to třeba asi i vychází hodně z toho, že třeba oni vlastně tomu nerozumí. Že jako to, co ty děláš, oni prostě nechápou vlastně, jak ten stav funguje, že jo? A tak prostě... Hele, řek Hele, jako já jsem zjistila, že spousta lidí dokážou mít jako v hlavě spoustu fantasmagorí. takže mm. jako a fantasmagorie je to, že na mě jako by těžká jako fyzika jaderná, takže to jako už to už se tomu nevěnuju. Mm. <laughs> okay. myslím, že ještě teďka se uh, otázka k tomu ketsutu, obleku. Mě zajímají tady uh, ty tvoje prsa. Mm. Líbí se ti, pafleko? Jako líbí se mi, no. <laughs> Co bys s nima dělal? <laughs> no, bys by si z toho ne? No, anebo botu. <laughs> proč by Dobře No, já budu fotit boty. <laughs> ale proč ale proč tam ty... pak tam fakt moc. To je dobrá reklama. Jsou real? Ale jako nejsou real, ale vlastně jako by real jsou jako vlastně ty stejné silikony, které se vlastně aplikují ti doktoři, chirurgové, kteří, kteří jako aplikují ty silikony, tak to je vlastně ze stejného materiálu. Takže to vlastně jakoby, to mecha. není pod kůží, tady tohle z ty silikony, ale je to vlastně jakoby na kůži. Takže to je součástí toho sutu. Jo? jo, je to součástí toho. Takže on je Oni jsou celou vnitř. Jo, já tam mám jakoby, uh, takový jakoby harness, takový postroj pod tím z latexu. A pak jakoby vlastně ty prsa jako jedno takhle pro, uh, přes ten grk tudy a druhý přes jako... No ne, ne, takže dobře, takže ty prsa jsou samostatně. Je ten, je ten, je ten ketsuit a pak jsou samostatně prsa. Přesně, přesně. A ty jsou sami o sobě průhledný, latex. Nebo mají Jsou, no vypadají jako prsa. Vypadají fakt jako prsa? Jo, vypadají jako prsa, že jo, tady můžeš vidět, že tady mám bradavku. No to tady úplně není vidět, ale že u Ivna to bylo vidět, protože tam byl ten uh, ketsuit tenčí, Jasně. takže tam byly vidět bradavky. To je dobře, že bradavky, protože mě nám blokovaly bradavky. <laughs> Fajn tak možná to byl problém, proč mu smazali ten možná. TikTok. Možná, možná, možná. Ne, taky mě, no. mě smazali jenom TikTok z for People a to byla jenom holka, co měla jenom tričko, no outfit. No a, to a, a bylo by právě trochu vidět, že nějaká bradavka měla potrička, ono má delete. Tak už jsme na to kápli. Yes, takže, ok, takže, takže to, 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 jsou, brust, je. to jsou prsa, co je To jsou prsa, co jako prsa, každý je zvlášť a ty si ho nalepíš. Ne, ne, já ho tam jakoby vsunu. Prostě to mi jenom dáš. Prostě postroj, tam je jakoby postroj latexový. Okay. Něco jako taková přípravná podprsenka. Mm -hmm. To si prostě podprsenku bez těch košíčků. Mm -hmm. A vlastně tam, která už je jako uh, nalepená, v uvozovkách přišitá, že jo, jako by k tomu kecují to zevnitř. A já už je tam potom jako vyvležím, jak prostě do kapsy. Jak když prostě do kapsy dáš takhle, jako... To je technologie, to je, to je dobrý. No. A můžeš si nešáhnout? Můžeš. <laughs>

Masáž? Tady byly si se odvička kovlek. Wow, let's wow. go. Jako by se to právě líp že, že jako to vlastně nemusím nosit, že se to vezme nebo když jsem jako, když chci být uchylná. Nový podcast se Slavinou Tiger. Ty brzá uh, jsme si otestovali a jsou v pohodě jsou skoro jako pravý, ne? Jsou příjemný, ano, ano. Jako rozhodně už jsem držel jako silikony, které byly tvrdší a nebyly tak jakože to, jakože pravý mm -hmm. jako silikony. A ty takže, nejde. se, takže se ti zdají jako třeba lepší než silikony, jo? Jako záleží, který jsou udělaný. Některý silikony je lepší, některý horší, Tyhle jsou tak jakože takový je takový lepší průměr. Jo. Nechci tě kritizovat. <laughs> ne, to jsi mě potěšil naopak. Jo? Okay. To, to potěšil. A ještě, to wow. na tebe pa flíku. Mám Máho. něco Co pro českého. Uh, Já jsem vlastně drip, začala drip. že Jako by takový uh, ve, ve spolupráci s Goomach jako, jsme vytvořili jako moji značku, okay. kde, kde, jdou, kde se budou prodávat mikiny s mými takovými jako animovanými fotografiemi. Uh, Čo, tady mám asi vlastně okay. na sobě Ketsuit, to je vlastně jen od české značky Latex Vogue. Ale to je krutý. No, to mám strašně ráda, jako Latex Vogue. Damn. Ty můžeš doporučit. Mají to za super cenu, udělej krásně na míru, kecují ty, to je právě pro mě strašně důležité, aby byl kecují na míru, protože já nesnáším to varhangování. A mám mm. jako by, když to vypadá, jako že, se, že, je to úplně upnutý, prostě jak kondom. Proč se tvůj merch? Tvojí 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 tvojí? To ještě nevíme, to ještě je v procesu. Vem si to na sebe! Ještě nevíme. Říká, já, to, já to potom, že, potom, si nakonec dám, ale ještě musím být ve stejným tričku, aby nebylo potom, aby nedalo smysl, že budeme dělat z toho, víš, na TikTok. Já si to pak ne? Pak bude. Bude big finále. No. A, vlastně v tom merči to vlastně teďka připravujeme. OK. A já, jsem je schválně takhle nechala jako vymazaný, abyste nevěděli, co tam budou za úkoly. Protože oni by potom to mohli z té kamery vygooglit, že a pak by se to nemuseli kupovat. Jo, ale jasně. Dobrý, to nemáš. Takže to je vlastně adventní kalendář, akorát to nemá 24, 30. A tohle bude jako nemá scratchy, takže to scratchuješ. A tam máš úkol. Co tak aspoň nám líkně třeba pár úkolů, co třeba tam bude, Tohle, jsou zrovna budou takové hard tásky. Tak. Hard tásky, jo, oh my jo my To jsou jako to by úplně pro ty nejvíc, nejvíc, nejlepší jako sluhy. Ok, jo, okay, ok, Ale já bych možná začala takovým těma jemnějšíma, Takže bys Tak kdyby dala úkol tady s Matějem, kdyby jsme, měli, aby byli hodně tvý pozornosti. Mm, tak. <laughs> Ježíš, já jsem strašný jako uchylák, jako. <laughs> To bys, já už chci být normální, tak je trošku. Ne, Nemůžu no. úplně rozjet, ne? No, řekni, řekni. Tak třeba, ne, tak musím se soustředit na nějaký normální, jednoduchý soft pro vás, jo? Ano, vanilový. Jo, no. tak já vím co, tak mi políbíte hezky tady lodičku. Každej. A to je netu kol? Ano. <laughs> je to? to je. A to je, jak máme udělat? Ne, to je teoreticky. teoreticky. <laughs> tak teoreticky. Jestli, jasně. Tak to je celkem v pohodě, ještě úkol. Jo, anebo jako jsou tam většinou úkoly, jsou tam většinou úkoly jako třeba, o, že si musí koupit čestity, klícku na penis, zamknout si ten penis, že jo, a pak nemůžou jako jerkofovat, masturbovat po určitou dobu, kterou jim třeba řeknu, že jo, třeba týden. Ale to třeba, když na závod? Tak to znamená může přes tu klícku. Je to, že tam se těm nesmí jako postavit. No, tam se ti může ale, postavit, ale... Ale to. Ale prostě nemůžeš si ho vyhonit, protože je to v kleci, si. víš? Ty se k dostat. Je zamčený. No. <laughs> se... to by se nedal s takovým zařízením ani den. Pafliku. <laughs> <laughs> Ty jo? Ty kliku, co? Ty jo. Den? To, to bych zvládnul. Ne, nebo, Tam jako záleží, jak musí to nepříjemný, jak, nebo prostě jak musí to nepříjemný to mít na sobě. OK. A já jsem, že to zvládnul. My jsme ještě se Slavinou točili před třetím podcastem nějaký TikToky a dávali jsme tam top 5 důvodů, proč se platí mít latexový oblek a Slavina řekla jenom top 4, takže jsme nechávali lidi na TikToku dávat ten pátý důvod. Jo. A ten TikTok má k dnešní dní nějakých 250 tisíc zhlédnutí, což je celkem nice. A 150 je na komentářů. A teďka já ti přečtu ty komentáře, co lidi říkají, který je ten pátý důvod, proč se vyplatí mít latexový oblek a ty na to nám dej svůj feedback, jo, svůj komentář. Uh, důvod. Zapařená vagína. A no, jako není zapařená, ale je taková příjemně, jako pokud máte rádi latex, tak je taková hezky voněvá jakoby po tom latexu. Taková hezky, jakoby, že jo, že vlastně v tom máte trošku ten lubrikant, takže vlastně taková je vlhká, nebo jak bych to řekla, taková hezky připravená. Takže jako třeba pro subinky je to jako super, no? Je to... <laughs> je to... Má <laughs> tak sorry, já to jinak nevím říct. Ne, to, myslím, že to řekla úplně, jako být. Výborně. Další důvod. Nikdo tě neznásilní, protože to trvá dlouho, než se to sundá. <laughs> tak. Já, jo? jo, jako já si to myslím, no. Pětka, že je to nechutný. <laughs> no, jo, jako, jo, jsou lidi, kteří nemají rádi, že? když jako mají na sobě ten latex, jo, a ten olej a tak. K. Mají a... radši tu kůži, že jo. Mhm. Další důvod, nepereš o vodou a taky když chceš mít kožní problémy. Když hmm. chceš mít kožní problém. Jo, ty, ty vole. Ale to... Jako vyrášíš si dneska, Ale to ne. Jako by jediný kožní problém, co jsem měla, tak já mám vlastně i alergii na latex. Aha. Já jsem si vlastně Aha. podovala i alergii na latex, jako by za tu dobu. Mm. Ha, hlavně teda, jako by, když je novej, tak to jako je nejhorší. Ale já vždycky, když... Já to už dělám tak, že já si vlastně vždycky musím jako pořádně umít potom. Okay. Protože jinak dostanu jakoby alergickou reakci, tedy nějakou jakoby růžovou vyrážku, svědím je celé tělo. Wow. Takže se musím hodně vydrhnout. Ja, další tady komentář, že když ji rozbalíš, myslíš, že jsi na rybačke. <tějí> to ne, to vůbec vlastně takhle není podle mýho. Spíš jako si myslím, že ten latex jakoby hodně přebíjí vůni, že i když třeba nějak holka asi úplně není třeba nejvíc vůňavá, tak si myslím, že to naopak jakoby právě přebije. Ok, ok. What else? No tady je to stejný zase. Tak jsem tam četla, jakoby, že se cítíš jak v, o, péro v kondomu. Jo. Tak to jsem si taky občas říkala, jako, že ty jo, prostě jsem jak velký, jako... <laughs> v kondomu. Když víš, že jak si to připadá prostě, jo. Jaký to je. Jo. A to je stejný, zapařená, zapařená, mm, mm, mm. zapařená. Prostě lidi, prostě Čechy fascinuje, já si myslím, že Češi mají úchylku prostě na zapařenou. Vlastně <laughs> jo. Já si myslím, že jo. Proč by to tak bylo se jo? Hmm. asi jo? Asi na to něco fascinuje, že jo? To fascinuje. <laughs> jít na záchod v tom nechceš. Nemůžeš. Čůrat čivo já, do toho. Já bože, já mám tady takový jakoby rozepínátko. To si právě schválně nechávám jakoby dělat všude, protože já jsem, já strašně chodím čůrat. Hmm. Protože strašně piju, že jo? Takže já vždycky, a já musím mít rychle čůrat, takže já než bych to sundala, tak už bych jak no, jasně. mi to takhle teklo dolů. To mě vlastně nenapadlo, že to se tím měl zeptat. Vidíš no. to, to je zajímavý. A jo, taky jsem mi to jednou stalo, že vás. <laughs> no ten kacuj neměl ten zip. A já jsem to jako by nestihla, že jo, takže mi to prostě takhle jako by dolů. <laughs> oh, Protože je. byla zima, já jsem, no. já jsem poletovala, že jo, v, zim, v, zimě jako by venku dlouho, jsme natáčeli prostě v latexu klip. A pak se to takhle vstalo, no. Wow. Ale bylo to v pohodě, no. Začalo to umýt potom úplně stejným způsobem. Takový zase zajímavý pocit, jako. <laughs> no to je zážitek. To bylo <laughs> takový ten hezký. Kolik <laughs> je teďka? Hele, teďka už nevím, kolik mi je. Ale jsem <laughs> a, nevím, a před rokem ti bylo kolik? <laughs> <laughs> to už taky nevím. Ale jsem ročník 93, prosinec. Jeho spousta lidí prostě třeba zajímá jakoby horoskopy, že jo. Tak já jsem 3. prosince, jsem zaznamený střelec. 93 a měsíc mám velvu a ascendent taky velvu. Tak já jako ten měsíc a ascendent to už je moc na mě. Jo, já, jako já vlastně se v tom nevyznám, že ne? A ty, vy, ty, vypadáš na berana. Ty, ty vypadáš na berana. Okay. Ne, já jsem štír. Já jsem berana. Hustý. Hustý. Já jsem vždycky to, so, že připomínají, že já jsem štír. No, ty jsi taky, protože štíři jsou taky lstivý, že jo? jsou taky Nejsou, nejsou, ale vůbec nejsou. Já znám jako by strašně hodný lidi, právě naopak. OK. okay. Víš, co to znamená? Minigames. Rychle, games. Hey, Měl mám hoče vzít. Tvojí pozornost. Mhm. Uh -huh. Buď anebo odpověď se ti první napadne, ok? Mhm. Uh -huh. jo? Jo. Yeah. Dildo nebo trávný penis? Dildo. Hr A super, <laughs> Ok, ok. Teď to bude víc basic. Psi nebo kočky? Kočky. Jaro nebo léto? Mm. Catwoman. asi Jaro. Netflix nebo televize? Mm. Ani jedno. A, knížka nebo film? Mm, film. Coca-Cola nebo Pepsi? Pepsi Max. <laughs> haluška, haluška nebo Což je halušky nebo svíčková? Cože halušky mm. nebo svíčková? Svíčková. Český nebo slovenský rap? Mm, hele, z českého mám ráda Pauli Garant a ze slovenského jsem měla... No, asi český. OK. Správná odpověď. Jsi to třeba poli. nebo víno? Hele, když jim kachnu, tak víno. No, teda, tak první. <laughs> když jako mám plný zuby lidí, tak víno. Bílý. Android nebo iPhone? Uh, iPhone. Kečup nebo horčice? Horčice. Liže nebo snowboard? Snowboard. Kafe nebo čaj? kafe. KFC nebo Mekáč? Asi spíš, ty ani jedno asi. spíš ani jedno, město nebo vesnice? Mm, obojí má svoje plus. Adidas nebo Nike? Hele, oba dva mě nasedali, takže ani jeden. <laughs> oba dva, Gucci nebo Louis Vuitton? Hele, Yes. jo. Ale jako by se ale já mám prostě ráda gest, že jo? Oh. On je prostě za super cenu, oh, oh to. Oh Jsi debilní, jako prostě <laughs> to moje. Debil. Gest, přesně. víš, že jsi hezký, že jo? Hmm. BMW nebo Mercedes? Hmm. Asi Mercedes. 500 tisíc korun teď hned na ruku, anebo milion za rok. Tak. Tak to nevím, člověče rychlá odpověď, go. Jako by asi mám radši vravce v hrstě, no? Takže 500 tisíc teď. Mm -hmm. OK. Ošklivý boty mít teďka venku a mrznout. Teda ne, být v teple, anebo mít hezký boty a mrznout. Teď venku ve sněhu. Ošklivý boty. A mrznout. Po, po, mrd... Ne, počkej, ošklivý. Buď to mít venku, proč se bude takhle venku zima jak teď? A buď to by si zebrala být v krásných botech, ale bude ti strašná zima, nebo v ošklivých botech. No, teda, ale to tak ošklivý, ošklivý boty a bude mi teplo. Ja? Nice. Mm -hmm. OK. A kdybyste teďka svoji duši dal pryč z toho těla? Koho? Tvoji duši. Pryč z těla. Duši, už nemáš tohle. Tady, tohle... Vychází pryč. Okay. Už nemáš tohle tělo. Okay, a tady byste okay. si mohla rozhodnout, jestli půjdeš zpátky do těla, který bude krásný a hrozně chudý. A nebo to bude strašně ošklivý tělo, ale budeš strašně tučný bankovní účet. Ty vole. Jako, já bych si nebyla prostě tělo, který bude jakoby šťastný. Byla. Latex a fetish modelka. Domina. Ano, to stej... ukaž si nám tady. Tady mám hezký, že jo, to je to můžete Slavina Tiger. to <tějí se> vlhká. Děkujeme moc. Děkujeme. <tějí se vlhko> můj co-host, you beats, Matěj Soku. Ještě stavu zpátky. Za kamerou Marta Zborovská. Jsme ve nejlepší čísírně tenisek na světě. Nezapomeňte dát subscribe na naše Hero Hero, kde vidíte celý necenzurovaný tenhle ten podcast. A můj jméno je Pavlik. Vidíme se u příštího dílu. A díky moc. Čus. Let's go. Let's go. Děkujeme.